Takže já jsem GPS 89 a dneska vás vítám u videa ze hry Train Simulator 2020, kde se dáme kratěvčkou jízdu tady ze Šumperka do Zábřehu na Moravě tady s retro tornádem. No a začneme tím, že si tornádo oživíme a uděláme posun do stanice. Tady začneme tím, že retro tornádo oživíme a přesuneme k peronu. Takže se přesuneme dovnitř. Tak. Nehleďte na to, že textury jsou nějaký takový divný, ale mám upravené nastavení. Takže začneme tím, že tadyhle zapneme baterie. Poté zapneme pomocný kompresor. Navolím sběrače. Jo. Ještě přepneme do polohy řízená, do neutrální polohy. Pardon, moje chyba. Mezitím si můžeme navolit světla. Takhle jsou bílí. Jo. Tady si můžeme nastavit proudy. Počkáme, než kompresor dokompresuje. Pomocný kompresor. Mezitím se přesuneme na druhou stranu. Druhé stanoviště, kde zapneme baterie. Rožneme světla. Taky do bílé třebujeme posunovat. Necháme vřízené. Vřízené, to je vš. Tak, a ještě si povolíme ručku. Jinak s ničím nehejbeme. Tak. A můžeme se vrátit zpátky. A počkat, než se sběrače zvednou. Vidíte, na konci nám taky svítí. Pro posun. Takže. Mezi tím, co čekáme. Tak. Co bych ještě mohl jako toto. Můžete si tady dát pohled do interiéru vozu. Jo, není to žádný zázrak. A je to. Ještě si mezi tím můžeme zapnout radiostanici. Radiostanici. Aby se neřeklo. A tak simplex máme, takže se snává potom spojit na posun, spojíme. Tady je stahování tohohle. Okýlko se stává na třesou dveře, no. A ten sběrač jako co? Už by mohl začít něco krucinál dělat. Ale hele, už dělá, už dělá. Už je malinko zvedlejší. Mi přijde. Já. Už se zvedá. No. Jakmile se zvedne, tak se vám ozvu. Jakmile si můžete povšimnout, tak vidíte, že tady sběrač už se pomalinku zvedá. Ale když se podíváme dozadu, tak dozadu se ani nehne. Dozadu se sběrač ani nehne. To se vyřeší později. Aktivováním řízení. Čili smeták se zvedne během pár chvil. Během pár chvil je nahoře.
Tak, ještě kousek. Ještě kousek. No pojď. No, víc nepůjde, takže vypneme. Vypneme pomocný kompresor. Zapneme motor generátor. Teda doufám. Potvrdíme, že jste slyšeli malinký možná takový lehký ťuknutí. Je aktivní, vložím klíč, otočíme. Ne. Tak ne. Tak klíč ještě vem. Něco jsem udělal špatně. Něco jsem udělal špatně. Tak ještě napneme pomocný kompresor. Já jsem ho vypnul předčasně. Ale napětí máme. Napneme. Kompresor. Tak, generátor. Tak. Tak, ty je to správně. Klíčem otočit motor generátor, tak kompresor a foukáme vzduch. A foukáme vzduch. A mezi tím se nám zvedne i zadní. Se nám poté i zvedne sběrač zadní hlavy. A jak bude 5 barů, minimum 5 barů, tak se ozvu. Jak můžete všimnout, zadní hlava už se taky nahodila. Přední hlava je skoro taky nahozená. Ano. Skoro máme potřebných 5 barů. Tak necháme to ještě foukat. Takže minimum 5 barů máme, tedy zmáčkneme. Odbrzdit. Takže Ctrl Shift. Tak. Povolníme brzdu. Přitáhneme přídavnou. Kompresor dokompresuje. My mezi tím můžeme povolit ručku. Brzdu. Tak. Tak, kompresor se vypnul, máme postaveno, takže můžeme posunovat. Slyšíte
slyšíte, jak se spustili trakční motory. Jednička na rozjezd. A hned se tam dává dvojka. Aby se jelo. Jo, dvojka. A my posunujeme. Tak, trošku dáme dynamiku, ať nepřikročíme 40, tak. A vyposunujeme na zhlédnu. Takže tak a tady zastavíme. Přesně tak, to je ideální poloha na zastavení. Tak, zastavíme. Záchrana. Neutrál, přídavná povolená, kompresor vypnutý, světla už si můžeme hodit do červené. Klíč, generátor a do polohy řízená. To je. Takže se můžeme vrátit. Kde stačíme klíček. Aktivuje. Ano, to je v pořádku. Rychlá brzda. Zapneme kompresor. Motor generátor. Tak, kompresory se seply, bílý máme, radiostanici. Povolu brzdu, přitáh přídavnou a počkat, než nám to postaví. A já se vám ozvu. No, tak si tady na tomhle posunovém návěstidle představte posunu volen, rozhodně nejde, ale to nevadí. Povolíme přídavnou, pískneme, zařadíme směr vpřed, jednička, dvojka a jedeme do stanice. Tohle modelu je i skvěle udělaný v skříni. Je to dobře vidět za tmy. A v zimě. Jo, teď to možná bude vypadat jako někde slyšet. Slyšet to je, ale vidět to není, protože mám upravený nastavení. Kvůli dropům FPS. A jede mi to teďka plynule, takže toho je takový mrzlíčím, jakým to je. Tak, pomalu se dáme. Do brzdění. Dáme tam víc brzdy. Povolníme a zajedeme až pěkně hezky na konec. Lidi čekají, možná i někteří děti, co jedou do Zábřeha, do školy. A tady zastavíme. Přitáhneme přídavnou. Otevřeme dveře.
Tady se nám už dveře otevřou, protože jsme moc ke kraji, ale to nevadí, tady se nám vzadu otevřeli. A to je jedna taková, no řeknete si, že je to blbost, ale... Data, číslo vlaku, 37, 17, enter, 1, enter, registruji. A jsme zaregistrovaní jako 37, 17. Tak, lidi nastoupení. Tak. A my bychom mohli jet. Ale já se asi pro tentokrát s váma rozloučím. Uvidíme se pokračování někdy příště. Čau.